Sponzorem pořadu je internetový server alternativnimedicina.cz. Poskytujeme informace z oblasti alternativní a celostní medicíny. Propojujeme lidi a profesionály, spolupracujeme s lékaři, dodáváme přístroje pro zdraví a čistý domov. Prodáváme vybrané potravinové doplňky stravy a šperky pro zdraví. Naším posláním je zdraví, štěstí a pohoda do vašich domovů. Sledování pořadu Alternativní pohledy. Dnes vám poradkyně pro celostní medicínu Aneta Benediktová představí pupenové tinktury používané v chemoterapii. Dědek Kořenář vám ukáže jednoduchou pomůcku pro dechová cvičení a máme pro vás další recept Michaila Tombaka. Ve studiu vyspovídáme Josefa Čápa. Tématem bude MMS. Podle některých tvrzení zázvor hravě nahradí lékaře. Zázvor a jeho účinky využívali Indové a Číňané již před více než 3000 lety. Odkud však přesně pochází, není známo. Díky výpravám mořeplavců se toto zázračné koření rozšířilo po celém světě. V období středověku byl zázvor dokonce jedním z nejpoužívanějších dochucovadel na území Evropy. Zázvor je koření oblíbené po celém světě, které se získává z odenku rostliny zvané zázvoropraví. Pro svou výraznou chuť a vůni má široké využití zejména v exotických kuchyních, ale zázvor a jeho účinky je vyhledávaný také jako lék na celou řadu zdravotnických potíží. Typickou intenzivní vůni dodávají zázvoru esenciální oleje, kromě nich má však v sobě také celou řadu vitaminů, například vitamin A, B1, B2, C, E a minerálních látek jako sodík, hořčík, fosfor, draslík, vápník, železo. Jednou ze stovek látek prospěšných pro naše zdraví, obsažených v zázvoru, je gingerol, jenž má na svědomí typickou pikantní chuť. Gingerol je svým chemickým složením velmi podobný kapsaicinu, tedy složce obsažené v chili papričkách. V nejrůznějších podobách má zázvor pozitivní účinky na trávící trakt. Potlačuje pálení žáhy a nadýmání, podporuje trávení a chuť k jídlu. Využívá se jako prevence proti rýmě a chřipce. Pomáhá proti nevolnosti a migréně a v neposlední řadě podporuje organismus v boji proti rakovině. Horké zázvorové obklady uvolňují stuhlé svaly. Zázvor a jeho další účinky. Působí protizánětlivě a posiluje imunitní systém. Stimuluje krevní oběh, snižuje cholesterol. Pomáhá při redukci váhy. Prohřeje celé tělo a má relaxační účinky. Předchází vzniku chronických onemocnění dýchacích cest. Působí jako afrodiziakum. Zázvor a jeho účinky jsou v kuchyni nenahraditelným pomocníkem. Používá se k ochucení pokrmů z mořských živočichů, kachního a vepřového masa, k lepší stravitelnosti těžkých jídel, ale také jako přísada do sladkých moučníků a cukroví nebo jako hlavní složka ochucených limonád. Zázvor a jeho účinky je zcela nevhodný pro děti do 2 let a pro dlouhodobě nemocné, například diabetiky. Kombinaci s jinými léky může zázvor způsobit zdravotní potíže, proto je lepší se o této kombinaci informovat přímo u lékaře nebo lékárníka. Denní množství zázvoru by nemělo přesáhnout 1 gram v sušené formě a 4 gramy v čerstvém stavu, a to i u zcela zdravých jedinců. V případě použití většího množství se mohou objevit příznaky předávkování, nevolnost, vracení, pálení žáhy, průjem nebo srdeční poruchy. We'll be right back.
přírodní poradně společnosti Serafin Byliny, poradkyně pro celostní medicínu a iris diagnostiku Aneta Benediktová představí tinktury pro chemoterapii. Slíbili jsme povědět vám o dalších tinkturách z oboru gemoterapie, tedy tinktur z pupenů rostlin. Máme před sebou tinktury s použitím modřínových pupenů, smrkových pupenů a začneme březovými pupeny. Paní Benediktová, jak ty se používají, jaké mají účinky? Bříza je vlastně nejzákladnější gemoterapeutikum. Podle francouzského receptu se říká, že pokud chci užívat jakékoliv tinktury z pupenů, tak je důležité předtím použít takzvaný drenážní prostředek a ten drenážní prostředek je vlastně tinktura z pupenů z břízy. Ten drenážní prostředek mi má v těle udělat to, že mi prorazí cestičku, vyčistí cestičku, aby vlastně účinnost těch dalších tinktur třeba z rakitníku anebo z maliníku byla daleko a daleko vyšší. Já mám své vlastní zkušenosti z mojí praxe takové, že přeci jenom ta bříza je hodně silné chemoterapeutikum. Je známé, že třeba severské národy používaly mízu z břízy místo mateřského mléka. A ta míza z té břízy je obsažená i v těchto pupenech, takže ona opravdu velmi razantně čistí. A kdo je třeba silný alergik, anebo opravdu těch toxických látek má v sobě hodně, tak může mít i reakce po této tinktuře. Radši to spojím spíš s bylinným čajem, který má podobnou účinnost. Takže pokud chci působit na klouby, tak si dám bylinný čaj na klouby a k tomu třeba v minulém díle zmiňovaný kaštan. To jsme si rozebrali tinktury z pupenů. Tamhle ale máte medvědí česnek a ten, pokud vím, nemá pupeny žádné, to je spíš o poupatech, z toho se také dělají tinktury. Tak. U takovýhle kytiček, když to řekneme takhle, se nemůžou sbírat pupeny, tam žádné pupeny nejsou, ale jsou tam poupata. To znamená nerozvitý květ. A přesně medvědí česnek, tinktura se říká z pupenů, ale je to z poupat medvědího česneku, se právě dělá z těchto poupat. Tato tinktura je velmi silná a velmi účinná právě na čištění cév. Má jednu velikou výhodu pro lidi, kteří nesnáší česnek, kterým je po česneku špatně, ten česnek jim nedělá dobře, způsobuje jim žlučníkové záchvaty. A právě tato tinktura je dobrá pro žlučníkáře, aby neměli tyto problémy. Perfektně čistí cévy, působí dobře na arteriosklerózu, na snížení cholesterolu v krvi. Podobně se vyrábí tinktury z poupat dalších kytiček? Vyrábí se z lichořežešnice, ta je velmi známá, velmi účinná na urogenitální systém. Vyrábí se třeba i z měsíčku na gynekologické problémy. Pak tady vidím smrkové větvičky, ty ovšem nemají ani poupě, ani pupen, takže z čeho tam se vyrábí tinktury? Právě z těchto mladých výhonků, z těchto mladých letorostů se vyrábí tinkturky, ale oni jsou dobré i na jídlo. Pokud půjdete lesem a uvidíte na stromech, jak na borovici, tak na smrku, tak i na modřínu, tady ty mladé zelené výhonky, tak jim můžete uštípnout a sníst. Oni obsahují obrovské množství vitamínu, minerálu, enzymu, je tam velké množství vitamínu C a ku podivu jsou i chutné. Ze všech jehličnatých stromů nemůžeme se splést, že bychom snědli něco, co nám neudělá dobře. Na procházce v lese spíše potkáme jenom borovice, smrky anebo modříny, takže bych se držela těchto stromů, protože ty určitě poznáme. A ještě slíbená tinktura s použitím modřínu, protože o té už jsme si řekli v minulém dílu, že má účinky na průdušky, tak to jenom upřesněme. Podle mých zkušeností samotná tinktura tady z těch mladých výhonků modřínu na ty průdušky samozřejmě funguje, ale není dostatečně razantní, jak bychom potřebovali pro terapii. Takže já jsem vytvořila speciální směsi. Jsou to směsi vlastně z jednotlivých pupenů, jednotlivých rostlin a mezi nimi je i právě tinktura z pupenů modřínu. Tato směs je speciálně udělaná na průdušky, obsahuje i další vlastně výlohy z pupenů a funguje perfektním způsobem. Takže buď budu užívat směs na průdušky a na chlazení, a nebo můžu jít do lesa a jíst tam modřínové výhonky? V tuto dobu můžete jít do lesa a jíst modřínové výhonky, takže můžete ochutnat, i tyhle můžeme, jsou výborné. Ochutnáme modřínové výhonky. Ochutnejte taky. Ochutnám určitě, já do toho lesa chodím. Jak vám chutná? Na začátku je chuť pryskyřice teda hodně. A jsou čím dál lepší. A jsou čím dál lepší, přesně čím tak. Čím díl žvíkáte, tím jsou lepší. Nesníme takhle celý les.
Určitě nesníme celý les. Je pravda, že hodně klientů se mě ptá, když vyrábíme takto ty tinktury z pupenu, jestli nezničíme stromy. Hmm. Já jsem to vypozorovala za ty roky, to, co děláme, a vlastně, když se otrhají ty pupeny, tak to, ten strom má tak obrovskou sílu, že oni nasadí znova, ale nejsou tak silné ten rok, takže pokud třeba si vemu pupeny z černého rybízu, tak on mi znova nasadí pupeny, ale vyrostou jenom listy a už tam není plod. Takže pokud ten rok oželím plody, tak není problém vzít pupeny z černého rybízu. Rozhodně se ty rostliny tím neničí a na tu výrobu není potřeba tak velké množství těch pupenů, abychom zlikvidovali třeba celý Slavkovský les, kde je sbíráme. Navíc, když půjdete lesem, tak vezmete z každého kolem stojícího stromku jeden, dva pupeny a tomu určitě neublíží. Určitě ne. Seriálu Rad dětka kořenáře vám Přetislav Nový představí jednoduchou pomůcku pomáhající při dechových cvičeních. Obyčejný vodní sifon. Studio www.dědekořenář.cz vám dneska uvádí dýchací sifon. Dýchací sifon dostáváte v poněkud neúplně přesně sestaveným stavu a je to udělaný tak, aby stačilo malinko a doděláte si ho. Tady zde vidíte na tubusu, který si šroubujete, těsnění, které posuneme až zhruba na centimetr od konce. Asi tak. Teď tam přišroubujeme tu převlečnou matici, která tam je. A lehce utáhneme, aby jsme to měli schopni rozdělat. Tady tu odbočku, která je určená pro ten pytlík, který se bude naplňovat, tak si dáváme tak, aby nám šla nahoru, tedy směrem k obličeji, a aby nám ale nepřekážela v tom dýchání a vůbec v tom výhledu z našeho těla ven. Protože potřebujeme vidět taky něco málo. Do sifonu se dává voda. Vodu buď to vyndáme špunt, nebo tam zarveme zpátky, a nebo si vyšroubujeme zde nárůstek a přičiníme zhruba 1,25 litru vody. Pardon, 1,25 deci vody. 1,25 litru vody by vám to vytejkalo všude možné. Zkusíme si to buble. Moc ne, tak to ještě přidáme. Tak, teď to bude bublatit, protože bublat to musí. To je základ. Bublání je nezbytný. Tak, teď to utáhnu a je to připravený k použití. Tedy dělám hluboký nádech i výdech maximálně. Všecko, nejdřív se naplní pytlík, pak jde špuntem děurou ven a zase zpátky jde čerstvý vzduch. Takže začnu třeba výdechem. Všimněme si, že jednu ruku máme stále volnou, tady to držíme jak saxofon a můžeme míchat, pracovat s myší, listovat, prostě ukazovat, velet, takhle by to vidět, velet, jo? Nebo tak něco. Dýchat to musí, skrz pytlík se naplní vaším vydýchnutým vzduchem a pak první se vdechne z pytlíku vzduch, který obsahuje CO2, který nám ošidí naše dýchací centrum, a my budeme dýchat o něco víc, tedy aniž bychom měli ty černomžitkové efekty hyperventilace, kdy se nám pak motá hlava. Takže my tímto způsobem
zaskočíme organismus tím, že dovolíme mu, nebo on nám dovolí, abychom dýchali víc. To je dobře. K tomu, aby nám to se nevylilo, protože voda nám vydrží celý den, ale pak je potřeba i vylejt a nalejt případně novou. Pytlík, když zvlhne, tak určitě vyměnit, když nezvlhne, což je právě tenhle ten stav, že ta voda, která buble, nejde nahoru do pytlíku. A jakmile by teď se do pytlíku dostala, tak vlastně znehodnotí jeho tvar a nebude nám fungovat jako zádrž CO2, protože bude vlastně svěšený, prověšený a nebude mít ten objemový efekt. Ten objem by měl být asi tak 20% celkového dýchaného vzduchu. Člověk by měl dýchat na plné plíce, no a parkoviště půl litr, protože ať to dáme kamkoliv, vždycky se to vyleje. Upadne to, vyleje. To je úplně všechno tak jednoznačný. Máme, to byl sifon 6, sifon 4 je ten vlastně to stejné, je máme pytlíku zabalený, zde ho vidíme, ale on nemá odbočku na pytlík. Na jakoby sifon původně na pračku, ale nemá na, protože není třeba. Protože tenhle ta zádrž toho CO2 v tomhletom objemu vzduchu, která je v tom sifonu, stačí pro funkci nebo dobrou funkci zhruba 2-litrových plic. To znamená, do 2 litrů velikosti plic nám tohleto bohatě stačí. Ale ty plíce mají tak děti a pak starci, který už jsou hodně dýchavičný a špatný. Takže to je k dýchacímu sifonu. Tak jo. www.dědekořenář.cz Tam najdete všechno. Další léčebný recept podle ruského specialisty přírodních metod léčení Michaila Tombaka. Očista od radionuklidů a těžkých kovů. Radionuklidy a těžké kovy patří k rakovinotvorným složkám. Příznivě napomáhají ke vzniku a rozvoji nádorových buněk. Očista borovicovými pupeny. 4 lžíce mladých borovicových pupenů dejte do 0,5-litrové sklenice a zalijte 1 sklenicí medu. Odstavte do ledničky. Po 2 dnech vznikne šťáva. Pijte 1 lžíci 3x denně. Očista borovicovým nebo smrkovým jehličím. 0,5 sklenice rozdrobeného jehličí zalijte 1 litrem vařené vody a přihřívejte 10 až 15 minut na mírném ohni. Nepřivádějte k varu, potom přeceďte. Pijte 1-2 sklenice 2x denně místo čaje 7 dní. Posléze si udělejte 2 měsíce přestávku a znovu zopakujte. Provádět 1 za rok. Kolegyně Iveta Ondráčková dnes v našem studiu vyspovídá Josefa Čápa. Tématem bude MMS, neboli Mineral Miracle Solution, český zázračný minerální zdroj. Dobrý den, milí diváci, dnes si budeme povídat o fenoménu a hitu v alternativní medicíně, přípravku MMS. Jeho příznivci tvrdí, že se jedná o superlék, naopak lékaři a někteří vědci upozorňují, že se jedná o nebezpečnou látku. Jak to vlastně je? Tak to nám přišel objasnit pan Josef Čáp, inženýr chemie, který se teď zabývá alternativní medicínou. Dobrý den, vítejte u nás. Děkuji vám, dobrý den divákům i vám. Prosím, můžete nám objasnit, co se tedy skrývá pod názvy MMS CDS? Já bych to vysvětlil na příběhu pana inženýra Humbla, což byl spolupracovník NASA a
vydělal si velké peníze a rozhodl se, že se postaví na vlastní nohy, půjde vlastní cestou, a jelikož byl znalec oboru rýžování zlata, tak se vypravil se svojí družinou zkoumat v hlubokých pralesích naleziště, kde se údajně neměly vyskytovat žádné zdravotní problémy. Neměli tam hlavně být moskyti, kteří šíří malárii. A když ovšem přišli na místo asi 400 km od jakékoliv civilizace, tak zjistili, že je vše jinak, a jeho družina postupně začala chořet a dostavili se vysoké horečky, a on neměl sebou žádné léky, všichni zoufalí, co bude dál, začali se bát o život, ale naštěstí měl sebou pan Humble prostředek, který si běžně nosí do takovýchto končin, a to je desinfekce, která dokáže zlikvidovat veškeré patogeny, takže i z kaluže se můžete klidně napít, a v nejhorším, pokud není nic, jiný zdroj vody, nic se nestane. A jelikož pan inženýr Humble je inženýrem chemie podobně jako já, tak mu svitlo, že je tady určitá naděje, a když nemáte nic po ruce, tak sáhnete i po tom, co vám je svým způsobem blízký, ale prostě takový poslední pokus je to takzvané chytání se stébla, a ukázalo se, že to byl správný krok. On z toho vyrobil v podstatě nasycený kysličníkem chloričitý tím, že uvolnil kyselinou citronovou. Rozpadem vznikne kyselina, okyselením vznikne kyselina chloritá, která je nestálá, a vznikne trošičku kyseliny chlorovodíkový, to vůbec nevadí, jednalo se o malá množství. A roztok kysličníku chloričitýho, který je silným oxidovadlem, ale když je hodně naředěný, tak vlastně se tomu člověku nic nestane. Rozebereme to ještě v další fázi. A stalo se to, že lidé, kteří se napili 10 nebo více kapek, on to experimentálně zkoušel i na těch lidech dávkovat různě. A prakticky všichni během 4 hodin byli uzdraveni. Takže proto se o tom mluví jako o superléku. Veškeré příznaky této nemoci zmizely. To byl začátek, který má důsledky do dneška. Jsou miliony uzdravených lidí. On postavil několik nemocnic, ve kterých léčí i zdarma. Protože nákladově to jsou prostě korunové, nebo dá se říct i haléřové, nebo centové, prostě zanedbatelné částky proti současným lékům, a efekt je úžasný. Takže základní surovinou tohoto roztoku je tedy chloritan sodný, ano, je to tak, což je ale látka, tak, která se mimo jiné chloritanu sodný, ano, ano. Což je ale látka, která se mimo jiné používá k čištění bazénu, a vy tedy tvrdíte, ano, že uzdravuje naše tělo. Jak je to vůbec tedy možné? No, on neuzdravuje naše tělo, on likviduje patogenní bakterie, nejenom bakterie, ale i viry a prvoky, jak se dodatečně zjišťuje. On rozvinul tuhle teorie dál. A dalo by se tedy říct, že zabíjí ty špatné bakterie a nechává na pokoji ty hodné, v vozovkách řečeno. A mě spíš teda zajímá, jak ten oxid pozná, které ty bakterie jsou ty špatné a které jsou ty dobré. No, to je celkem jednoduchý. Je to tak, že v podstatě ty hodné bakterie, dalo by se říct lidově, milují kyslíkaté prostředí. Oni jsou odolné tím pádem proti těm oxidačním činům. A navíc oni dobře vegetují, asi lidi nebudou znát, co to je pH, ale prostě neuzdrávní prostředí, ani kyselé, ani zásadité, v nějakém rozmezí jim to vyhovuje, zatímco patogenní bakterie, ty si libují v kyselém prostředí. A bohužel náš organismus je často překyselený, takže tím se jim u nás daří velice dobře a vznikají z toho choroby nebo se rozvíjejí. A tento přípravek se tedy dá koupit, nebo spíše se přikláníte k domácí výrobě? Je to také možné vůbec? Tak tento přípravek se běžně používá pro bazénovou chemii, jak jste se sama zmínila. A
není problém ho zakoupit. Mm-hmm. Ale specializují se některé firmy, které už dávkují a prodávají to pod označením prostě pro bazénovou chemii. A předpokládám, že už jste měl možnost tento roztok na sobě aplikovat. A co to vůbec s vámi udělalo? Jak to na vás působilo? Tak já jsem tento roztok měl k dispozici už dávno, protože jsem s tím trošku tak koketoval, ale ještě jsem nebyl rozhodnutý, zdali ano nebo ne. Věděl jsem o tom už hodně poměrně a naskytla se mi příležitost, když jsem potřeboval pracovat v terénu venku. Já vidíte, jak chodím, tak chodím celý rok a musel jsem mít jistotu, že se mi nic nestane, nebo že prostě neonemocním ještě hůř. Měl jsem teploty už den předem, měl jsem typický případ, příznaky, jak se tam říká, virózy. A začalo mě bolet ten den i v krku, tak jsem se rozhodl, že to vyzkouším a že aspoň budu kloktat, protože jsem viděl, že to je disinfekční prostředek a na kloktání můžete použít kde co, třeba manganistan, to je taky oxidovadlo nakonec. A rozdělal jsem si roztok 7 kapek okysel kyselinou citronovou, tím se kdysi začínalo, dneska už se používají jiné okyselovací prostředky. Ale tenkrát jsem měl naštěstí při ruce na nádobí, nebo na co všechno se používá, ale kyselina a domácí práce, to není zrovna moje hobby, ale manželka měla k dispozici, takže jsem si udělal na kloktání roztok, kterým jsem spotřeboval skoro úplně, ale tak odhadem 2 kapky mi zbyly. Já jsem to vypil, bylo 8 hodin ráno. A čekal jsem, co to se mnou udělá. Bolesti přestaly, ale pořád jsem ještě cítil ty příznaky, člověk je takový malátnej, rozmlácený. A v 8 hodin jsem si dodal odvahy a 4 kapky jsem vypil. To se smíchají ty dvě ingredience dohromady, roztok chlorid tanu, okyselíte, chvilku počkáte, on to zhnědne, už je cítit z toho chlor, ono, trošičku chloru tam vznikne, protože ten proces není jednoznačný, ale ty nepatrné stopy nakonec ve vodě jsou taky. A tak jsem to během asi půl minuty nebo 3-4, já už se přesně nepamatuju, ale zhruba takhle, poznáte to podle zbarvení taky. Nakloní se hrneček, tak aby to bylo na jednom místě, v tom růžku jako. A jakmile to zreaguje, doplníte vodou, aby to bylo pitné vůbec. A já jsem to vypil bez dechu a trochu s obavama, nicméně všechno dobře dopadlo. A ve 12 hodin jsem měl být venku v metru, tam, kde je průvan. Já jsem sice, jak vidíte, odolnej, ale přece jenom jsem se trochu obával. Nic se nestalo. Já jsem byl zdravý už těch 12. Já jsem neměl vůbec žádný příznak virózy nebo pocitový, prostě absolutně v pohodě. A byl jsem tam až skoro do večera, tam, kde jezdí pořád jeden vlak metra za druhým, tak to pěkně táhne. V pohodě, všechno dopadlo dobře. Za 4 hodiny normálně se říká viróza, nebo chřipka se tomu říká, je to viróza. To je směska všech možných patogenů. Jsou to i bakterie, třeba kombinace z viry a ze všem, co se v nás probudí, když jsme oslabeni. Jo. No a druhý den, všechno normální, já jsem pracoval bez sebe menších příznaků. Takže od té doby jste tomuto přípravku propadl, dalo by se říci? No tak ne doslova propadl, ale mně se to zopakovalo za čas znova. A už to nebylo takhle rychle. Mně se to opakovalo 2x. A ty další, ono záleží, jak silná ta nákaza je, jak jsou citlivé ty bakterie nebo prostě ty patogeny. A takže to trvalo díl, ale v podstatě 2 dny stačily, já to nemám spočteno nebo změřeno přesně na hodinu, ale během 2 dnů jsem byl vždycky zdrav. Mm-hmm. A máme z praxe ještě nějaké další případy, kdy tenhle roztok třeba někomu výrazně pomohl třeba s nějakou závažnou nemocí velice. Například? Já mám přítelkyni, která má
s přítelkyně, ona je s Ústí nad Labem. A mám ještě, bylo to publikováno v Nové Regině, zase můj přítel, taky chemik, znají tyhle ty postupy a v obou případech se jednalo o to, že měla být amputována noha. A díky tomuhle roztoku, jeden případ byl dokonce mnohaleté problémy s infekcí, nezhojitelný, podávaná antibiotika. A ono se to hrotilo rok od roku, až to dospělo do stádia, kdy už v podstatě nebylo žádné řešení, kromě amputace. A ten, jestli můžu jmenovat, inženýr Trýzna, tak znal tyhle ty techniky, ošetřil nohy jednak omýváním, jednak zábalem do takového vaku, který se uzavřel nad stehnem, a k chodidlům se umístil lamistička, do které se nalily ty roztoky koncentrované, tady se to nějak neředilo, a ty unikající plyny prostě vyplnily celý prostor kolem nohy. Trvalo to, nevím kolik přesně, ale během v podstatě měsíce on se zbavil všech příznaků, ta noha se mu dokonale vyhojila. A to též u té mé přítelkyně, takže... Co se týče tady té aplikace, tak my jsme zmínili kloktání, omývání. Jaké další možnosti ještě existují? Všechny tělesné otvory, počítám mezi ně i oči, můžete vymývat, jsou různé infekce. I popíjet a třeba? Popíjet, to už jsem říkal, to je samozřejmě. Samozřejmě musí to být přiměřené dávkování, dokud se neznalo nebo nevědělo, jak správně postupovat. Všechno šlo v podstatě experimentální cestou, metoda omyl pokus, a osvědčilo se mu, ale bylo to zbytečně moc, myslím 22 až 24 kapek panu Hamblovi, a všichni se vyléčili. Ale postupem času se zjistilo, že stačí 10 kapek. A dělal se pokus, nebo Mezinárodní Červený kříž uspořádal pokus pro asi 900 černochů v Ghaně. A všechno bylo zmapováno, všechno bylo zdokumentováno, nafoceny doklady. Tam není žádná pochybnost, bylo to pod lékařskou kontrolou oficiální, všechno se zapisovalo, protokolovalo. A oni napřed zkontrolovali, kdo vlastně z těch lidí pozvaných je infekční, kdo má skutečně v sobě, tam vzniká reakce na tu malárii, vznikne odezva v organismu, a právě ty látky, které vznikají jako protilátky, tak ty lze identifikovat. A zjistilo se, že nevím přesně, ale asi 312 nebo prostě přes 300 lidí, to už není tak důležitý, má malárii, takže ti, co byli zdraví, se vrátili zpátky, a tihle ti dostali každý sklenici s 10 kapkama vody, a druhý den dělali kontrolní testy. Pouze 11 lidí, tohle si náhodou pamatuju přesně, 11 lidí se nevyléčilo. A když se to analyzovalo, tak se zjistilo, že někteří z nich vypili jenom trošku, a když jim to nechutnalo, tak dál už to nepili, a někteří, když si přičichli, tak to vylili rovnou. Ovšem, jakmile viděli ten výsledek, že všichni okolní se uzdravili, tak to jim dodalo odvahu. A když to dokázali oni, tak tu odvahu sebrali a vypili to taky a uzdravili se všichni, což je úžasné. Ano, a když je tento roztok tady tak úžasný, tak proč se třeba nedostane k našim lékařům do nemocnic? To by musel mít někdo zájem. Tady je to o tom, že prostě utíkají peníze farmaceutům, kteří na tom vydělávají neskutečné peníze, a tady to máte za pár
za pár drobných, já nevím, já to nedokážu přesně spočítat, ale 10 kapek to je nic v podstatě. A proběhla vůbec nějaká oficiální klinická studie, která by potvrdila účinnost MMS? Není zájem, aby byla klinická studie. Jednak to něco stojí a jednak jakmile nemáte prostředek, který vás vyléčí, já tomu říkám bez sebe menšího zaváhání lék. Tady je třeba rozlišovat lék a léčivo. Léčivo je oficiálně testováno, to se všechno musí připravit, jak se bude postupovat a podobně. Stanoví se parametry a musí se do toho vložit velké peníze. To není jen tak za pár drobných, ale celkově lék nebo náklady na to, aby se všechno připravilo, testovalo, dokumentovalo. To je zhruba miliarda a kdo by to za to platil, jestliže z toho není žádný zisk. MMS ano či ne, tak to už asi necháme na divácích, protože vždy je to otázka volby. Souhlasíte? Každý si může vyzkoušet v malých dávkách. Můžou i malé děti. Znám mnoho případů, kde děti to docela ochotně pijí, ale musím dát třeba jednu kapičku a pak naředit ten roztok ještě na polovičku, takže oni mají půl kapky a takhle se dítě zvykají, pak se přidává, až se dostanou třeba i na ty 4 kapky a všechno v pohodě. Já za to ručím svým životem. To rádi slyšíme. Pane Čápe, moc krát vám děkujeme za rozhovor, přejeme pevné zdraví do dalších let a správné kroky životem. Já vám děkuji a přeju divákům dobré zdraví i s MMS nebo CDS, novější produkt, který myslel jeden náš spoluobčan spolu s doktorem Kalkrem, který o tom napsal báječnou knihu. A o tom si budeme povídat příště. Dobře, děkuji vám. Naschledanou. Naschledanou. Vážení diváci, v příštích alternativních pohledech vás čekají poslední rady Anety Benediktové a dětka Kořenáře. Představíme vám také léčitele Michala Šarka. Děkuji vám za pozornost a u příštího vysílání nashledanou. Sponzorem pořadu je internetový server alternativnimedicina.cz. Poskytujeme informace z oblasti alternativní a celostní medicíny. Propojujeme lidi a profesionály, spolupracujeme s lékaři, dodáváme přístroje pro zdraví a čistý domov. Prodáváme vybrané potravinové doplňky stravy a šperky pro zdraví. Naším posláním je zdraví, štěstí a pohoda do vašich domovů.